Když máte nadbytek, můžete se s ostatními o něj dělit. Když máte dost peněz, tak je to jasné, tam za vámi přijde někdo, kdo má zrovna potíže a potřebuje na nějakou dobu pomoc, tak prostě mu půjčíte a z toho jeho problému ho dostanete. V duchovní oblasti je to podobné, musíte si jenom uvědomit, jestli ten nadbytek skutečně máte. Protože když máte nadbytek, když máte dost energie a dost zkušeností, tak vlastně ten nadhled nad problémy ostatních vám pomůže jim skutečně jako pomoct. Nemůžete nikomu pomáhat, když jste sami zmatení a trpíte. Že trpíme, to si musíme uvědomit, protože naše utrpení vzniká z naší mysli, to znamená, neustále něco řešíme, neustále něco prožíváme, jsme neustále ve strachách, obavách, nejistotě, hněvu. Tyhle ty stavy se neustále celý den střídají v nějaký slaboučký nebo až jako nepříjemný silný podobě. A když se jako z tohoto stavu probereme, tak najednou chceme všem pomáhat. Z těch stavů, který vytváří naše zmatená mysl, nemůžeme nikomu pomoct. Naopak jenom celou situaci můžeme zhoršit nebo tomu, komu pomáháme, přitížit. My si totiž musíme vybrat, jestli budeme balón, ten nádherný teplovzdušný balón, který stoupá nad krajinou, a nebudeme ta přítěž na tom koši a potáhneme celý ten led furt směrem dolů. Protože když máme nadbytek, ten balón vlastně se rozpíná, je lehký a tím pádem jako táhne nahoru, vytahuje nás do těch výšin, tak tím pomáháme vlastně ostatní, vytahujeme ostatní z těch jejich problémů, protože se dělíme o ten svůj nadbytek, o to bohatství, které jsme vytvořili. Zatímco když jsme uvázaný u toho koše a jsme těžký svýma problémama, máme jich plnou hlavu a neustále něco řešíme a neustále něco prožíváme, tak nemůžeme rozhodně nikam stoupat, potřebujeme sami pomoct. Takže se musíme rozhodnout, co teda budeme dělat. Já to tady opakuju pořád dokola, jestli chcete být skutečně jako prospěšní svýmu okolí, tak prostě dělejte tu úplně nejjednodušší věc, která na světě existuje, prostě meditujte. Meditujte každý den, aspoň chvíli, protože díky tomu začnete vytvářet skutečně jako vnitřní bohatství a nadbytek. Bez toho nadbytku nebudete schopní pomoct nikomu, nebudete schopni vidět problémy těch ostatních a nebudete schopni vidět ani řešení těch problémů. Protože jedině s nadbytkem můžete vzlétnout jako ten balón k výšinám osvícení a můžete pomoct bezpočtu bytostí.